Pojď. Já teda to bych rád taky řekl, kde já jsem získal svoji čepici, a sice já jsem ji včera ztratil a dneska našel. A moje teda zajímavější, protože Hugo, já jsem... O tobě byl Prešov, OK? Promiň, já vím, musím si rozdělovat prostě publicitu. Tak já jsem teda, abych to dořekl, tak jsem to našel na gauči u nás ve třídě a bylo to vlastně strašně zajímavý v tom, že... To lidi nebude zajímat, když se budou nudit. A myslím, že vlog z Prešově zajímavý. To je zajímalo? Tak jako mě taky můžu házet držky po stage, to umím taky. Já už nemám vůbec chuť mluvit, mě on jí zkazil. Celé to jeho žádlivost, jako, nebo prostě chápeš, jo, že to je prostě strašný, no. Takový lidi prostě úplně kazí jakoby v morálku v kapele, jo. Asi to má být tak kolektivní, jo. A teď prostě, když přijde nějaký hajzl, drž hubu, jo. Teďka mám prostě výstup já, OK. Ty jsi taky chtěl mít výstup, co? Jakože hele, mně přijde, že prostě když máš nějaký kolektiv lidí, který spolu tráví hodně času, tak potom se tam logicky musí objevit problémy. A mám pocit, že prostě Vojtěch ty problémy prostě vytváří jakoby nějakou svým jako třeba pocitem. Se trapnete, je to trapný. Jo. On to dělá taky. Celý je to trapný, to mi dal. Prostě jediný je tady vtipej, tak je prostě Hugo, že jo. Že prostě je fakt super, když jako ne, je natočený, jak padá na zem, jo. Ne, můžeš mě prostě nechat domluvit. Moje práce je být zábavnej. To je přesně ono. Jako, přijde nám to zábavný skákat někomu do řeči? Mně ne. Řekněme si, není zábavný, prostě... Kámo, lidi milují konflikt. Rozsvíte se světla a uděláme takovou prostě show zadních sedaček. Tak jo, tak jedeme, jo. Přežít rok bez sexu nebo rok bez internetu? Uvidí to vaše máma. Mít sexuální schopnosti superhrdiny nebo mít nesmrtelnost? Jedna. Dnešní večer patří nám, jo, jsme v tom po kolena. A vrachu, moje práce je tvoje dovolená. Tak nalej mě do nejka, dneska se jdeme dovat. Dneska se jdeme sudat, není debatovat. Dnešní večer patří nám, jo, jsme v tom po kolena. Hey, I'm just going to this is crazy. Čekám, no. Čekám. V pohodě, žádný stres, kámo, důvod se dá. Tím mekáčem se to udělá fakt divy. To je fakt hrozný. Chci říct příhodu, takový otevřený. Já jsem na skonském táboře, z něj se to nikomu neřekl. A prostě, mě se jednou strašně potřeboval na záchod, byl mi hrozně trapný odjít od toho ohně. Tak co mám dělat, co mám dělat. A pak jsem prostě v jednom momentu už to nedával. Super rašnul. Průser hrozný, jsem vzal lopatu, někde jsem tam zakopával v lese. No, šílený. A fakt, co se stydělo? Zastav mi, já jdu po něm. Jak je tam parking, já všechno dodávku nevidím. Neru, ale můžu rovnou do kasína. Já rozjedeme to, jdeme na točky. Na točky. Les ty anže les, les, les te poděno není neřez. Čes tomu, kdo má hodně všeho je nebeněz. Čes je to zlodí na GoPro dres. Les te, les ty anže les, les, les te poděno není neřez. Čes tomu, kdo má hodně všeho je nebeněz. Čes je to zlodí na GoPro dres. Kolik hodin? 23:00. Máš nějaké informace? Málo. Moc se mluví? Ne. Furt tady zní do kolečka tady ten jeden zvuk. Je to podivná krajina. Je to zvlášť. Já mám pocit, jako by tady nikdo nežil. Ne. Přitom lidi tady jsou, chodí tady. Slyšíš ho taky? Mhm. To je on. Už se blíží. Ty kroky jsou slyšen blíž a blíž. Ale nic nevidí. Kladu si často hodně dotazů. Nekladu si žádný dotazy nikdy. Ty, říkáš přestaň malovat si realistický obrazy, ale stejně malovat si realistický obrazy můžu. Hleď, já tebě. Čekaj, dobře jsem od Anda, to jsem v své krám. Tak ahoj, andaluzský psi. Co? Kámo, to je přesně to, ty vole. Skrz všechny ty cesty, které už se s náma takhle podnikly, kámo, tak prostě, už se děje. Ztratili jsme ho. Vojtěch propadnul prostě hraní
říkáme nůžky papír teď. A je to v prdeli, no. To je prostě v piči. Já jsem to neprohrál, on to prohrál právě, to už to hraje. No, já jsem to taky vyhrál. Ty jsi to vyhrál proti němu. Ty jsi tam hrál sám se sebou. Jsem šel jeden pokus, ničil papír a nůžky a úplně jsem se s tím papa. Legendární píseň, který patří prvenství v nejpovrchnější písni o alkoholu. Já chci, abyste věděli, že s tou písničkou, kterou tady teď zazní, tak si nestotožujeme. To je alvetismus, typický český. Typické, ale vlastně jakoby, my ji tam pustíme, ale jakoby, tak ji pust, jakoby. O to, že je to prostě vtipný, a prostě, jakoby, to, sice to bylo na TikToku, ale to nevadí, že to může být krásný, avantgardním, prostě, surrealistickým všudem. Buď moje Agáta, já budu tvůj soukup, koupím ti pasáta a hrubou mouku, upeč mi knedlík, já proklepu půček, svezu tě pasátem, pošlu ti můžiš. Could anyone fucking check the time? Follow it's half midnight. Past 11. It's too early, right? Yeah, it's fucking too early. Let's, and I feel the same way as you should. Motherfucking. You've got problems with breathing, don't you? Right, right. Do you 5 seconds for meditation? 1, 2. Prácha, musím jít zítra po 7. No, I'm going to destroy. Jo, mě zajde auto? Ninjo! Já zajdu auto smrti. Panstvo zajebalo. Se tam polo nalilo kaptana Morgana. A bude vlajit. Já si ho nechci. Já se jí bojím. Ej, Jonáši, nechceš ho hospitalizovat tady toho člověka? To je Jonáš! Jonáš už letré. Vitaminy v kečáru. No. Jonáši zachraňuje. Roste, kapi. Jonáš, klitra! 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 Charismatický mladík s bořenkou. Jonáš Klitr. Srdcový technař. Miluji Jonáši Klitra. Já teda osobně jsem si našel cestu k lásce k Jonáši Klitrovi, co ty? Taky. Miluji Jonáši Klitra. Ale Jakube, já bych jel do Prahy. Jo, já chci vzít Jonáši Klitra se u do Prahy, protože Jonáš Klitr bydlí v Praze, takže jakoby Jonáš Klitr patří do Prahy. Reálně. Jo. Minimálně jeho buřinku bych vzal do Prahy. Ta hrabe se mu ve skříni a na dráze máslem. Pojď. Připoutat, kamarádi. Nazdar. Počkej, nejdřív se připoutej. No teď v pohodě, kámo, a to nikdy to hne. Kámo, jestli nám načapuješ, že nikdo nemá pas, tak mi vemou vodičák, chápeš? Vodičák? Hej, kámo, neděj se mě prdol, ok? A najednou mě hájíš, co? Děkuji. 30 eru. A je to. Je ráně. Ale jim to některá nám. Kámo, čumek není. Týpek je přeštekovaný. Ten se si bude píčo z domoviny, ale opačnou stranu. Jeby. Dáme tam krtek malý lovec, cigána, něm kokain.